Pane, máte špatný formulář. A podržíte mi místo, než si skočím pro ten správnej? Jeho taky nikdo nedržel, když mi Severokorejci připojili na bradavky autobaterii a přinutili napsat muzikál o Kim Jong-ilovi. Ty vado. Promiňte, pane, můžete mi říct, kudy do paláce? Co chce takový prcek dělat v paláci? Víte, jednou se mně bude váš drahý vůdce. Z tebe na drahého vůdce si příliš laskavý. Tak to se ještě ukáže. Kaje Korea však jen severní. I je internet ten hnusný lář. Tam jsou miliony umučených. Já jsem jináš, nemám tvář. Oje, oje, jak milujeme vůdce. N je jako nikdy svobodu. G je generálně ničič půl.